člověk z výškové budovy přivázaný na lanech slaňuje postupně až úplně na zem, v tom ideálním případě. Zároveň se těším na ten zážitek a zároveň se budu bát, no. Ukážou vám, že ty lana skutečně drží a to vám ukážou tak, že jste půl metru nad zemí. Pak si máte posadit a věřit, že ty lana vás udrží. Na konci se to potvrdí, to znamená, něco ve vás říkalo úplně něco opačného, než se potvrdilo. Tak ten zážitek je nezaplacený.